Otázka jednoduchá. Kdy bude fungovat, aby záchranka vozila pacienty do nemocnice? No, to je podstatný, že občan má zdravotní problém, potřebuje si zavolat, respektive by chtěl být okamžitě ošetřený. Kdy to bude? Samozřejmě, pokud jde o záchranku, tak jak víte, inzerovali jsme to, nebo je to sděleno, je i videochirurgie funguje, takže nedochází k tomu, že by záchranka sem nepřivážela pacienty, takže to je jedna věc. Pokud jde o další informace, které se budou dotýkat nemocnice, dostaneme se na ně v průběhu dnešního jednání, nebo jestli eventuálně paní doktorka Mandáková to potom doplní, ale nechci vás přerušovat. Takže záchranka teda funguje? Ano. Tak to jsem rád, že to takhle je. Pokud je to, jak říkáte, tak to samozřejmě občany zajímá, protože to je asi to nejzásadnější. Pokud má někdo zdravotní závažný problém, tak když jde o život, tak už to není sranda. Paní doktorka to doplní technickou. Záchranná služba jezdí na chirurgii, jako pokud vlastně se jedná o interní problém, tak vlastně ve službě internista fungují interní lůžka, ale zatím ne pro záchrannou službu. Lékař záchranné služby, který přijede, vyhodnotí, jakou péči pacient vlastně potřebuje a podle toho ho veze na pracoviště, které je k tomu kompetentní. Jo, ale to bych asi nechala na lékaři záchranné služby, to asi my na zastupitelstvu nevyřešíme. Pak bych teda upozornil takovou technickou z nemocnicí, pokud teda je to priorita, tak bych tu zprávu dával teda na začátek upřímně, aby občané měli možnost se to dozvědět kolem 5:30, jo? Že to je až úplně na konci, nevím, jestli to je úplně vhodné. Tak ještě do různého vlastně máme ten bod aktuální informace z městské nemocnice. Zazněla zde připomínka, že tento bod měl nebo mohl být zařazen jako první. My jsme tady měli paní ředitelku na minulém jednání 13. prosince a myslím si, že zde poskytla poměrně zevrubné informace. Požádali jsme ji samozřejmě o to, aby poskytla ty informace aktuální, to znamená co nejbližší dnešnímu datu. Tu informaci, jak říkal, nebo tu písemnou zprávu jsme nahráli do Teamsu a všichni zastupitelé ji mají tedy k dispozici, včetně té finanční přílohy, o které zde již také bylo hovořeno, to znamená to finanční a personální sumář takový, kdy z toho výsledku za loňský rok vyplývá, že tam při porovnání těch provozních výnosů a provozních nákladů při započítání té 10milionové dotace provozní je hospodářský výsledek 7,5 milionů a při případném teda odečtení té dotace by byla nemocnice ve ztrátě 2 miliony 430 9. Myslím si, že z hlediska ekonomické stránky za ten uplynulý rok je to výsledek více než slušný, za který by některé sousední nemocnice si myslím byly velmi rády, ale to asi není o nějakém soupeření. V této zprávě je i celkový přehled o těch nástupech lékařů, kteří nastoupili, včetně sester a dalších pracovníků. A je zde vlastně ta informace o tom, že proběhlo výběrové řízení na primáře ARO, kterým se po rozhodnutí výběrové komise a stanovisku následně tedy paní ředitelky stal pan doktor Dvořák. A mám informace o tom, že vlastně je tam jednání i o tom, že by snad nastoupil i ten druhý uchazeč jako jeho zástupce. Jinak ta informace, předpokládám, že též teda
je zejména v nemocnici známá, že na interně nastoupil pan doktor Olžbut, který byl paní ředitelkou pověřen jejím zastupováním na, jako léčprvák, takže se ty pozice tam postupně naplňují. Samozřejmě nezastíráme to, že pořád ještě na interně není stav úplný takový, aby nám to, nebo nám, aby to městské nemocnici umožnilo obsazení a nebo provoz na těch 40 lůžkách, což je samozřejmě cíl a přání nejen z hlediska péče o občany, ale samozřejmě i z hlediska ekonomiky, takže nechci číst a komentovat tu zprávu, kterou jste zde měli, ale chtěl jsem to jenom tak doplnit a upozornit. Každý si myslím, že si tu zprávu může přečíst. Takže tolik za mě, jestli je k tomu nějaký dotaz nebo připomínka. Prosím, paní doktorka Mandáková. Jak se tady ptal pan úředník, tak vlastně na webových stránkách je vlastně vždycky zveřejňován provoz jednotlivých ambulancí a oddělení, zvláště to týká interny od 1.2. Tam je to všechno, co jsem tady říkala, popsáno, jak funguje ambulance, který ambulance fungují, v jakém režimu a jak fungují lůžka. Jo, takže tam se to můžete i dočíst. I tohle. Děkuji. Takže je někdo další, kdo by ještě v rámci jednání dnešního zastupitelstva ze zastupitelů se chtěl k něčemu vyjádřit? Pokud tomu tak není, tak já bych vám chtěl poděkovat